byli požádáni, abychom stručně představit ten projekt. My jsme při vzniku toho projektu tady na městské části představovali několikrát, nicméně teďka bychom udělali takovou krátkou exkurzi do toho rozsahu projektu protipovodňových opatření, když velká část se týká Komárova. Kromě toho projektu, což představí pan inženýr Rorot, jak na Svratce, tak na Svitavě, protože to opakujeme vždycky, záplavové území v Komárově se nám slívá s obou dvou řek, tak je potřeba tu situaci vyřešit jak na Svratce, tak na Svitavě, aby se to území podstatné části Komárova dalo vyjmout ze záplavového území, tak je potřeba řešit na obou dvou řekách. Tak my jsme teďka v současné době dokončili ještě jednu analýzu, která s tím souvisí, je to analýza rizik kontaminovaného území, protože to území, které my řešíme mezi Přerovskou tratí a potom dále až k viaduktu Uhelná, tam byly předpoklady nějakých kontaminací v blízkosti řeky, jak z Českých drah, to, co má teďka v majetku správa železnic, prádelných Kryštof a tak dál. Takže tuhle analýzu teďka půlroční máme za sebou, bylo tam spousta vrtů, dělali se z toho vzorky, výluhy a tak dále. Ta situace není tak strašná, jak jsme původně předpokládali, takhle jsme v řádech desítek, ne stovek milionů jenom za dekontaminace, které tam budou. Ty zásadní, co nás čeká v rámci toho projektu, teďka trošku odpočuju, tak je v blízkosti naproti prádelnám Kryštof, kde sice nějaké lehké kontaminace jsou, ale jsou to chlorované uhlovodíky, což nám bylo vysvětleno, že z hlediska režimu podzemních vod zase takové zátěže nejsou a my na ně nenarazíme v rámci toho projektu, ale je to na druhé straně, kde je nějaký areál bývalé benziny, tak tam jsou ty kontaminace poměrně jako rozsáhlé. My jsme už dopředu zjišťovali i nějaké finance dotační na tu dekontaminaci, ale jakož tohle je zasmluvněno v rámci nějakých historických porevolučních věcí, což má sanovat ministerstvo financí, a když se budeme bavit s někým z ministerstva, jak životního prostředí, tak financí, protože jsou na to nějaké úpisy na tyhle dekontaminace, z kterých by to mohlo být provedeno v rámci operačního programu, na to nedosáhneme, protože tam je nějaký právoplatný nástupce. Teďka to vlastně patří Unipetrolu. To byla teďka jen trošku odbočka. Naše kancelář má na starosti vůbec protipovodňová opatření v městě Brně, jak koncepci, projektovou přípravu, potom realizace za městem, za odborem investičním. A tato etapa 9.10.11, tak předám slovo panu inženýru Rorotovi z firmy Aquatis, který se vlastně podílel, byl autorem toho projektu a stručně by vás provedl. Myslím si, že pokud budete mít v průběhu dotazy, tak se asi rovnou ptejme, jak to má nějakou kromě neformálně, to můžeme rovnou probrat, to, co vás případně zajímá, nebo bude nejasné. Takže máte slovo. Děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Já bych tím projektem jenom tak jako prolítl stručně, protože vaše městská část má na starosti spíš tady tu jižnější část toho našeho území. My vlastně řešíme i tady katastr, nebo to, co spadá pod Brno-Střed, což je vlastně opatření kolem Svratky v oblasti té železniční polikliniky nedostavěné. Tam navrhujeme nějaký povodňový park a taky tady na levém břehu navrhujeme nějaké snížení břehu a vlastně těmi mosty u dolního nádraží vlastně přecházíme do toho vašeho území. Na Svitavě potom tam sousedí vlastně vaše území s Černovicemi, tak tam jenom stručně řeknu, že se bude odstraňovat ta betonová lávka, která tam je jakoby produktovodem, na kterém jsou zavěšeny inženýrské sítě. Jinak ty dvě ocelové lávky, co jsou tady u Masné a tady ještě vedle té betonové, tak ty se tam budou ponechávat, protože nejsou známí vlastníci a ty lávky jsou jakoby nad korytem řeky, takže ty průtoky povodní pod ním protečou. A chtěli jsme odstranit, ale zaprvé některé organizace a městské části, že tady se vyjadří k tomu, že by tam ty lávky taky chtěli zachovat. Takže to je tak stručně ke Svitavě v tomto úseku, kdy je to koryto dostatečně kapacitní, aby jsme tam nemuseli dělat nějaké dramatické úpravy. Kde teda už ta voda vybřežovala, tak je tady pod ulicí Černovická, tak tady vlastně realizujeme protipovodňovou ochranu formou rozšíření koryta, tady ještě u toho areálu firmy VAG, a tam se dělají nějaké mírné navýšení terénu,
ta Svitava tam vybřežuje, to, co je spočítáno, tak ve výškách jako kolem pár decimetrů, čili ta protipovodňová ochrana tady není potřeba budovat nějaká příliš vysoká, ale zároveň ochráníme tím ty snížené terény, že tady vlastně je vysoký terén díky tomu, že je tam taková široká lavice, ve které jsou umístěny ty inženýrské sítě a tu my budeme částečně až po hranici nějakého umístění kmenového sběrače odtěžovat a budeme tam vytvářet přírodní park, záplavovou oblast a u té bude vybudován, co budu pak popisovat ještě, nějaký ten zázemí, které bylo vlastně přidáno do toho projektu na základě prosby městské části, aby i u Svitavy vzniklo nějaké pěkné zákoutí, kde si budou myslet cyklisté a pěší nějaké občerstvení. Čili teďka bych poprosil kolegu, aby nám dal architektonickou situaci toho území, co ještě nad těmi mosty u dolní nádraž, abyste měli takovou rychlou představu, co se tam bude ve vašem okolí stavět. Čili my tady máme stávající břeh, na kterém vedou inženýrské sítě a ta cyklostezka smíšená, tak ta se bude překládat a všechny inženýrské sítě tady podél toho náspu, vlastně toho dolního nádraží, odstavného nádraží. Dolní nádraží je tady v tomto prostoru, kde bude do budoucna vybudován ten železniční úzel Brno neboli nové hlavní nádraží. A v tom pravobřežním prostoru, kde je teďka železniční poliklinika, bude zatím dočasně zachována jen trafostanice a všechny ty prostory zde budou sníženy zhruba o 4 metry až 5 metrů a bude zde vytvořeno takové odlehčovací ramena, takový průtočný prostor pro tok vody, který se tady dostane přepady z řeky Svratky, tady nám proteče takovou údolní nivou a zase se napojí do té Svratky zpátky, budou tam vytvořeny nějaké dřevěné lávky, budou tam vytvořeny chodníky pro pěší, do toho parku budou mít zákaz vjezdu cyklisté, aby tam zkrátka byly oddychové zóny a nebyl to takový jako ten dramatický provoz, který tam je v té současné době, čili konceptem tady toho opatření je, abychom co nejvíc jakoby navýšili tu kapacitu tady těchto relaxačních zón. Budou tam vytvořeny prostě chodníky pro pěší podél vody. Ta cyklodoprava bude co nejvíc jakoby oddálena od řeky a i tam, kde je to teda jakoby z důvodu toho, že musíme projít pod stávajícími mosty sjednoceno, tak ten koridor je výrazně posílen rozšířením. Budou tam jakoby možné vytvořit jakoby chodník jenom pro pěší, jenom pro cyklodopravu a celé je to teda jakoby maximálně zkapacitněno. Tohle bych asi ještě teďka poprosil, abychom si ukázali vizualizace toho prostoru, ze kterých budete mít největší asi možnost, ne, ještě jinou, tady je to z ptačí perspektivy, čili tady je vidět to vlnící se koryto tím parkem. Ty plochy budou víceméně zaplavovány až od jednoleté povodně, čili až když přijdou nějaká dramata během třeba jarního tání nebo po letních bouřkách. A je to postupně jako zvyšováno, jsou tam nějaké terasy, na kterých budou třeba i sportoviště, která nebudou zaplavena ani třeba do 20 let vody. A to, co je tam jako místo pro budoucí nějaké zázemí, tak tam je v tom prostoru teďka ta trafostanice. Bude tam do té doby vybudováno nějaké jenom základní zázemí toho parku pro údržbu a záchody tam budou, no až se ta trafostanice přemístí, jak je v plánu správy železnic, tak se na tomto místě pak ještě dobuduje takovéto občerstvení, něco podobného, co teda už teďka pro vás projektujeme na tom nábřeží u Svitavy. V tom parku bude nově zřízena lávka přes řeku Svratku na druhý břeh a vlastně to naváže na nějaký ten systém těch stezek, co tady budou vytvořeny i na těch snížených bermách a bude tam snahou maximálně zachovat ty stávající vzrostlé stromy, co rostou u paty toho svahu, ale bohužel z toho charakteru obtěžování těch sedimentů vyplývá, že značná část těch porostů, která roste na těch vysokých březích
silničního koryta, tak bude muset být svícena. Je to teda jinak za to, že chceme, aby ta povodeň tím městem Brnem protekla v jakýchsi akceptovatelných parametrech, abychom neměli ten tok lemovaný nějakými vysokými betonovými zdmi, které by umožnily teda zachovat ten stávající průtočný profil, ale díky tomu rozšíření toho koryta my tam vlastně budeme mít zítky, které budou výšky 80 maximálně metr a budou fungovat zejména na těch dalších jakoby, částech toho koryta jako takové zábradlí s madlem, takže kdo tam půjde kolem té řeky v té vyšší poloze, tak nebude mít jako nějakou zábranu, která mu vytvoří ten efekt nějaké betonové zdi, ale bude to opravdu jenom jako zábrany. Teďka poprosím další. Mohl bych se hned zeptat tady k tomu území, jak tam jsou po obou dvou stranách ty cyklistické stezky. Ty jsou už nad úrovní terénu, nebo kde jsou ty zítky, ty vyšší části toho? Tady v tomhle prostoru je vytvořen přísyp podél toho náspu železničního, aby se ta cyklostezka ocitla nad hladinou stoleté vody, návrhového průtoku. Jediný krizový místo je tady v tomhle průjezdu pod tím viaduktem Uhelná, nebo železničaři říkají Poříčí, ale tam to bude třeba za té extrémní povodní jako hloubka kolem půl metru. Čili po většinu doby a i těch záplav tohle komunikace zůstává nad vodou. Potom ty podjezdy pod těmi mosty zase zůstávají na stávající niveletě, takže pokud přijde taková povodeň, která zatopí tady ty inundační prostory těch mostů, tak to tam samozřejmě bude zatopeno. Nemáme možnost vytvořit teďka něco, co bude v celém průběhu až tady jako k vám do Komárova prostě nad stoletou vodou. Je to prostě limitováno tím stávajícím stavem území, kdy my se musíme vypořádat jak s tím návrhem toho nového prostoru, který je územně povolen, tak i tím stávajícím stavem, že tam teďka ty mosty prostě jsou a ještě hodně dlouho budou. A asi to je projektováno na stoletou vodu, jestli tomu rozumím správně. Tady na Svratce je to projektováno na stoletou neovlivněnou vodu, což je vlastně povodeň, která už jakoby zaprší třeba ještě jednou do těch plných přehrad, které nebudou schopny tu povodeň transformovat. Normální průtok stoleté vody je kolem 300 kubíků a ten neovlivněný průtok je 400 kubíků, čili je tam rezerva ještě 100 kubíků navíc, aby to opatření prostě zachránilo Brno, i když budou ty přehrady, Brněnská přehrada i Vírská přehrada plné. A je tam ještě bezpečnostní rezerva 50 cm úzdí a 60 cm uhrází, aby to jako mělo ještě nějakou rezervu navíc, aby někdo za 10-20 let nezjistil, že to máme jakoby zase posunutý ty hranice od ČHMu, ty limity někam zase výš a on ten průtok jako je prostě 400 kubíků a za 20 let, až bude nějaká větší povodeň, se tomu bude říkat třeba jenom obyčejná stoletá voda. Proto my to teďka máme pro tu neovlivněnou. Můžu dotaz? Ano? To nově budované rameno je uvažováno, že bude celý rok, i když je sucho, tak tam bude voda, nebo? Tady vlastně jsou takové 3 mostky, které tam umožní vlastně průchod za každého vlastně toho stavu, i když za povodně, až bude taková ta 10letá, 20letá, tak už to bude tady zatopeno. Ale ty běžné jakoby, průtoky, které budou kolísat přes den, jak to pouští ta brněnská přehrada, tak ty tady budou prostě protékat v tom plném profilu a tady se to bude uklidňovat v tom jezírku a tady už to bude tak jako protékat v tom průtoku 3 kubíky za sekundu v takovém tom období té špičky, kdy tokem teče zhruba 20 kubíků, někdy 18 a 20, tak tady se odlehčí třeba 3 kubíky a budou protékat tím parkem. A v době, kdy teda budou ty nízké průtoky, tak tady korytem teče necelé 2 kubíky a z toho se bude odlehčovat několik jenom desítek, možná stovek litrů, které tady budou pomaličku protékat, nebo budou ty hladiny trošku níž a ono to vytvoří takovou dynamiku toho prostředí, že prostě bude tam stálý průtok, ale někdy té vody bude víc a někdy méně. Děkuji. Ještě jeden dotaz k těm cyklostezkám. V celé té délce potom dál po proudu je uvažováno oddělení
vyšlo to všude. Ukážeme si tam níže, ty kritické místa jsou třeba na ulici Jenevajnova, jo? Tam se jako snažilo i zachovat tu stávající alej stromů, takže tam obnovujeme v mírně širším pásu tu stávající cyklostezku, nebo ten chodník, jo, je to prostě tak, a tady v tomto místě vlastně jde oddělená trasa pod most, smíšená stezka. A tady nahoře budou stále jakoby chodníky, tady bude příjezd, toto je vlastně pod ulicí Kšírová, tak tady bude příjezd na ty hřiště Sparty a dál se to vlastně ten chodník zužuje na 2 metry, aby tady mohla být vytvořena nábřežní zeď, pod kterou právě pojede ta široká smíšená stezka, která tam teda bude dostatečně kapacitní, aby se tam všichni vešli. Ale kdo nebude chtít prostě se tady nějak jakoby žduchat, tak prostě v klidu půjde tady bude zákaz cyklistů nahoře a bude to taková promenádní trasa pro pěší. To je v podstatě ta stávající cyklostezka. Ta stávající cyklostezka bude odkloněna tady dolů. Já bych se ještě vrátil, když je to mimo naše území, tam tomu, jestli tomu rozumím dobře, to znamená, cyklostezky povedou na nějakém zemním valu na obou dvou stranách. Dá se to tak říct tady v tomto místě, kdy tady bude vytvořen val, anebo bude to ochráněno i zdí, takže tady to bude jakoby koruna hráze, která bude široká 4 metry, tak tam povede tady ta stezka. A výška oproti stávajícímu terénu? Je zhruba 1,5 metru, není to nic dramatického. Dneska ty stezky vedou prostě na břehové hraně velice příkrýho svahu, proto je tam to zábradlí, ale tady to bude celé takové jakoby odskákané terasovitě, protože... O 1,5 metru vejš, jo? Tady v tomto místě je to zhruba o 1,5 metru vejš, než je stávající terén. A pak tady bude prostě svážek, zase tady bude rovinka, na té rovince prostě budou vytvořeny ty další chodníky a pak zase bude ještě jeden svah do vody. No ale to máte teda velký problém pod těma mostama. Jestli po 1,5 metru zvednete na stávající terén toho, tak pod ty mosty nevím, jak ty lidi dostanete. No, to ještě teda ať to jsou železniční mosty nebo jakýkoliv. Tady třeba, nech to tam, když tak radíme. Tady je vidět, že jo, je to, já nevím, metr, tady nasypaný na stávající terén, a protože ten terén tady mírně klesá, tak prostě tady už ten rozdíl takový není dramatický, to je taková meziplošina, pak se sváže na tu nižší úroveň, tahle je nad jednoletou vodou, aby prostě ten břeh byl jakoby ochráněný i na ty nějaké průtoky, aby taky jsme tam vytvořili nějaký kompromis mezi těmi stávajícími výustmi, co tam vedou z těch kanalizačních sběračů do řeky, tak aby ta stezka pořád nedělala nějaký nahoru dolů, tak jsou tam jakoby pod terénem ty výustě skryty a vyúsťují tady. A je to prostě vidět, že ten rozdíl odtěžení toho stávajícího břehu je zhruba 3 metry. Jo, tady na téhle straně. Tady jsou teďka ve stávajícím stavu ty příkré svahy a teď tady budou nově takové pozvolnější 1:2, 1:2,5 a ještě to bude doplněno, že ta voda se bude jako vlnit v tom korytě a budou tam brodové úseky, budou tam hlubší tůně, anebo naopak, kde bude ten druhý břeh té tůně, tak tam budou takové násypy štěrkové, takže tam budou takové příjemné plochy pobytové u vody. Ty tůně jsou tady tou tmavější barvou, jo, že ta voda se tak bude jako vlnit. A jak jste říkal, tak pod těmi mosty se to vlastně tady dostane rampou dolů a tady už to sjede na tu nižší úroveň do té stávající úrovně, jak to dneska je. To navýšení 1,5 metru nebo metr je v této oblasti, kde je ten terén takový jako nejnižší, ale tady, jak jakoby, vám dokreslím tu situaci, tady se nachází ty plochy dolního nádraží, kde jsou ty slepé koleje, které tady končí a budeme je částečně ukrajovat tím opatřením, tak tam už jakoby oproti tomu areálu ČSAD skok 2 metry, tam mají prostě vyšší terén, takže tady se to bude mírně jakoby spíš jenom seřezávat. Ale protože ty terény, až se tady vybuduje to jižní centrum a to nové nádraží, budou zase vypadat úplně jinak, tak my jsme jenom chtěli dodržet tu původně povolenou trasu, která tady prostě počítala s tím, že tady bude zavázaná hráz do tramvajového mostu. Ten tramvajový most má být tady v tomto místě. Pak tady bude ten velký železniční most
a zkrátka to tady bude ještě tou stavbou toho nového nádraží modifikováno to území. Teď bych ještě možná ukážu nějakou tu vizualizaci, co je tady na tom výtoku z toho parku. Tady v tomto prostoru ještě máme pár vizualizací, tohle nátok do toho parku z řeky. Tady je to uklidňující jezero, nějaká lávka dřevěná, pobytové prvky, nějaké větší kamenné bloky tam budou umístěny, tohle jakoby ta vize, až tam bude to zázemí toho parku. A poprosím tu druhou vizualizaci zase na tom výtoku z parku. Radíme tu druhou vizualizaci. To tady má takový zpoždění. Aha. Tak, to je perfektní. Tady vytéká ta voda zpátky do svratky, bude tady vybudována taková trojramenná lávka a vlastně v tomto území bude nějaká taková větší plocha pro živočichy, kde to je nazváno jako klidovou zónou, kdy tady třeba nebude betonový chodník, tady bude nějaký jenom šotolinový nebo prostě nějaký ten čtyřkový chodník a bude to taková větší klidová zóna pro i živočichy. Jak vidíte, tady jsou ty štěrkové násypy, které se tak jako střídají. Jsou tady zrovna vidět ta rampa, kterou si jíždí ta smíšená stezka do té nižší úrovně. A tady jsou vidět ty zachované stromy, ty původní, co rostou teda u stávající paty toho toku. Ale co nebude jakoby možné zachovat, tak se pak nahradí náhradní výsadbou. Tato vizualizace, jo, určitě mi řeknete, že tam nebude od začátku ten vysoký strom, ta už je v určitém jakoby časovém posunu, až ty stromy trošku poporostou. Nicméně máme v plánu a v zadání, že se tam budou sázet jakoby odrostlé, vypěstované stromy s tou zapěstovanou korunou, aby to vlastně zároveň nebránilo těm povodňovým průtokům, kdyby se tam nějaká ta povodeň dostala. Jo, nemůžeme tam sázet takový ty malé stromečky, budou to rovnou ty maximální stromy, co se dají přesazovat. Teďka bychom mohli na ten nižší úsek, kde teda můžeš dát i tu vizualizaci a já na ní popíšu ten charakter toho, že toto je vlastně ten úsek, který jde pod těmi železničními mosty dolního nádraží směrem sem do Komárova, kdy zase máme snahu odtěžit maximum těch stávajících břehů, abychom to koryto zkapacitnili, aby tam nemuseli být ty vysoké nábřežní betonové stěny protipovodňové, takže tady je vytvořen ten průtočný profil tak, že tady bude nábřežní stěna, na kterou teda povedou ty chodníky s nějakým výhledem do řeky a ty stěny teda nebudou jenom holé betonové, ale bude to kombinace prostě nějakých těch matric, nebo to bude porostlé popíravými rostlinami, nebo to bude obložené gabionovými, tenkými gabionovými koši s nějakým doplňkem nějakých živých věcí, aby tam mohly i třeba včeličky zahnízdit a takové ty přírodě blízké věci. A ty chodníky vlastně budou kombinace, že na pravém břehu, což je vlastně potoku napravo, bude chodník pro pěší, a nahoře bude ta smíšená stezka, tak jak je tam v dnešní jakoby, poloze. To se týká toho prostoru, jak je tam, jak jsou ty haly kolem ulice Vodařská. No a naproti bude buď to tahle zeď, anebo to u toho objektu, jak se připojuje Ponávka, nebo Svitavský náhon, pak vyjede jako rampou nahoru do toho parku, co tady je u vlastně retenční nádrže Jenevajnova, tak tenhle park zachováváme v té poloze, jak je. Dokonce tam prostě necháváme ty vzrostlé stromy, co tam jsou. To hřiště dětské asi bude muset být nějak dočasně rozebráno, aby se tam ta stavba mohla pohybovat, ale opravdu ty stromy budou ochráněny. Všechny tady ty, co rostou na té špici, tak se tam snažíme zachovat. A tady ty mladé stromy, co tady jsou vysazeny poměrně čerstvě, tak budou přesazeny a budou nahrazeny novou výsadbou, protože ty tam prostě už v dnešní době jsem tam viděl hodně uhynulých stromů, tak to bude obnoveno. A kdo se podívuje na tady tímhle zákrutem té stezky, tak je to proto, že tady jsou takové budky nadzemní stavidla, odlehčovací komory,
která funguje na kanalizaci, tady je výúst do řeky a pak tady budou nové výústí z nových čerpadel, které budou osazeny tady a budou výtlaky do řeky. Je to v tom prostoru už toho, kde nepovedou ty stezky podél vody, ale tady vyjedou rampou nahoru do úrovně dnešního terénu. Na tom křížení vlastně zachováme tu stávající lávku, která tam je, a ta kapacita bude ještě posílena vlastně o objekt stavidla s lávkou, a to stavidlo umožní, že se za povodně, až za to je fakt jako veliké povodně, to stavidlo uzavře, aby se ta voda nedostala do toho ochráněného území. Protože tyhle parcely vlastně jsou zhruba o metr níž, než je tady tento břeh, takže ona by se ta voda primárně vylevala sem a tomu chceme zabránit. A ty vnitřní vody, které budou přitékat prostě z intravilánu, když tam bude pršet, tak budou přečerpávány právě tak, že tam existuje prostě propojovací cesta do té retenčky a odkud budou ty vody přečerpávány. A aby se ta voda nedostala ze Svitavy, z jezu Radlas, tak tam se zavře stavidlo a vlastně tady budou přečerpávány jenom ty opravdu vody, které tady zrovna v tom okamžiku třeba můžou napršet dovnitř do toho území a nebudou se moc dostat do té kmenové stoky, která tady bude za chvíli u Přerovské trati uzavřena. Tady bude odsazená zítka až na té vzdálenější straně té cyklostezky, bude zase výšky tak jako do 60-80 cm a vlastně tady bude jediný profil, který bude potřeba zahradit mobilním hrazením. My máme v zadání, abychom vlastně minimalizovali tu potřebu nějakých prostě operací na tom povodňovém opatření, čili tady jenom bude potřeba zahradit 3metrový průjezd a pak už to bude všechno jakoby v režii spíš toho přečerpávání vnitřních vod na kanalizaci, což budou zajišťovat hasiči. Na pravém břehu je tady vidět, že se tady prostě zachovává ta stávající smíšená stezka v té stopě, která tam dneska je. Pak ta čerchovaná čára, tak to je ta linie té nábřežní zdi, pod kterou tou hnědou barvou je zvýrazněn ten chodník pro pěší. A ten se nám tady spojuje, tady vlastně z té vyšší úrovně na dnešním terénu sjíždí dolů rampa pod most. A vlastně tady nahoře zase máme ty stávající chodníky, které tam jsou a dole bude zase podjezdný prostě prostor pro cyklisty a pěší, bude to zase dostatečně šířce a v kombinaci s tím, že tady budou dvě, tak to podle nás bude fungovat a tady se to sjednocuje teda do toho profilu, co je tam stávající průjezd pod mostem Přerovské trati a odsud už bude navazovat potom další etapa protipovodňové, která může řešit zase oddílný systém těch stezek. Můžu zeptat? Určitě. To znamená, že tady v tomto úseku budou po obou stranách budou ty ochrany zdí. A jak budou asi vysoké? No, tady jakože na pravém břehu budou ty nábřežní zdi, třeba výšky 4 metry, směrem dolů, jo? Tam bude ta hloubka, tady je ukázka vlastně profilu Jenevajnova, čili na pravém břehu bude 4,5 metru i včetně teda toho převýšení, co je tady nad terénem, tady bude zhruba prostě 80 cm vysoký parapet, nad kterým bude madlo. A v rámci té naší akce děláme prostě přeložku kmenové stoky A, děláme tam přeložku vodovodu a tady pod tou nábřežní zdí budou ty chodníky, které budou prostě buď to nad Kšírovou jenom pro pěší a pod Kšírovou zase se ten provoz prohodí a tam budou smíšený provoz a nahoře bude buď to smíšený, anebo jenom chodník. To záleží na té domluvě, co bude pro vás akceptovatelné. Budou všechno kolmé zdi? No, takhle by to mělo vypadat, že to budou kolmé zdi, které budou buď to porostlé těmi popínavkami, nebo tam budou ty gabiony, které to, ale bude to charakter kolmé zdi. Můžu se zeptat, já jsem na to minulé, ale úplně detailně si to nepamatuju, na tom Štěpkovou nábřeží. Tam na té straně, kde se budou
kácet stromy, je dneska docela široká cyklostezka a úzká silnice. Ta silnice tam zůstává, s tou se nepracuje, to chápu. A jak tam bude vypadat do detailu, to znamená, když tam ty stromy budou v zemi, co tam bude v jakých místech, jestli to dokážete přiblížit, to Růvkovo nábřeží. Můžu se zeptat ještě, vy jak tam máte dole pod tou 4,5 metrovou zdí, jak tam máte ty chodníčky pro ty pěšáky? No. Dokážete odhadnout při stávajícím normálně každý rok průtok vody, kolikrát ročně to bude zatopený? Tady vlastně Nevím, jestli se ptám dobře, No, já vám rozumím. Jo. Tady je úroveň vody 30 denní, což je vlastně takové to, že jednou nebo 30 dní v roce ten průtok teče, což je jakoby něco málo před to jednoletou povodní, která je tady. Takže jednoletá povodeň už to jako zatopí. Ale nad tou 30-denní vodou ještě tady 30 cm rezervy, aby ta berma nebyla zatopena. A je to vlastně hladina, které bude běžně dosahovat takovéto špičkování elektrárny, čili to je průtok kolem těch 20 kubíků. A tady potom jakoby ještě asi další, já nevím, 70 cm do té hladiny, čili když bude jednoletá povodeň, tak už to bude zatopeno 40 cm, ale že pojem jednoletá povodeň je otázka pravděpodobnosti, ona je třeba nějaká povodeň 3krát za rok a pak ta jednoletá povodeň je přes 5 let. Pane inženýře, dobře, mám tady zkušenosti, jakkoliv asi teče vody, jo, takže jestli je představa, já nevím, jednou za rok ta pěšinka bude zatopená, nebo zhruba počítáme 2krát za rok, jo, počasí budou samozřejmě odvislí potom eventuálně opravit to. Provozní náklady na to čištění, ale jak říkám, ona ta jednoletá povodeň může přijít jakoby jednou za 5 let a pak máte za rok 3 povodně po sobě, jednoletou, 20letou, 50letou, jo. Víte, že teďka v tom minulém roce bylo docela hodně těch povodňových událostí a tam šlo třeba po sobě 2-3 povodně, které by se sem dostaly. Jo. Takže nebudu vám lhat, že to nebude zaplaveno třeba 3krát za rok, jeden rok ano, a další 2-3 roky to bude suchý a nebude to potřeba jako čistit. No, když jste se ptal na tu, jestli můžeš, to radíme ten řez v ulici Duvkovo nábřeží, to je on, klidně do toho. No, tady je vlastně ta situace obdobná, akorát bohužel, co je tady tak jakoby slabě vidět, to je ta stávající alej těch jadlínů japonských, které rostou přesně v linii té zdi. Takže bohužel tady tuhle alej musíme skácet, protože tady je teda situace taková, že cestu zachováváme a i ten chodník, co tam je, dneska docela široký, možná ho i mírně rozšiřujeme a překládáme tady prostě tu kmenovou stopu A, která je údajně v havarijním stavu, jak řekli průzkumy, a tu umístujeme sem. Taky tady předěláváme tu hlavní páteřní síť vodovodu, která je teď v této poloze, taky dáváme sem. Pak tady dáváme drenáž, aby jsme jakoby měli možnost čerpávat ty průsaky za povodí. Naštěstí jsme nemuseli překládat plynovod, protože ten už jakoby dostatečně vzdálen od těch výkopů, ale prostě je tam mraky sítí inženýrských, se kterými budeme něco dělat. A ten profil průtočný jsme schopni jakoby získat jenom odtěžení tady tohohle trojúhelníku. Čili když bychom ten trojúhelník neodtěžovali jak na této, na druhé straně, tak by ta zeď tady musela být prostě vyšší třeba o půl metru, což už prostě by bylo tak jakože nepříjemný vizuálně. Ty lidi, těm by vadilo víc, že tam mají takovou betonovou zábranu, než že tam prostě nemají ty stromy. Ono se to dá doplnit nějakými prostě nízkokořenícími rostlinami, ale nemůžu vám tady slibovat, že se tam zase zasadí ty obrovský, jako nechají růst ty obrovský stromy, protože v dnešní legislativní době se hodně dbá na to, že se nad těmi kanalizačními sběrači prostě ty obrovský stromy nemůžou nechat růst. Jste si vědomi toho, že to je opravdu výjimečný stromořadí?
ulici je Nevajnova, ale tady ho bohužel musíme ožalit. Tam jako těch stromů opravdu poměrně velké množství a jako velmi rozrostlé. Myslím si, jako, že na té ulici to teda vyvolá velikánskou nevoli. A nejenom na té ulici, protože je to komunikace, která vede k ženskému dvorku. To znamená, tam míří velké množství jako lidí s rodinama, s dětma a kteří právě vyhledávají jako i tohleto prostředí. A to si myslím, jako, že bude velmi negativně vnímáno. Já tomu rozumím. Prostě si musí ti občané říct, jestli je jakoby to stromořadí priorita oproti protipovodňové ochraně pro celé tady to území a pokud si to vůči těm dalším občanům prostě prosadí, tak se ta protipovodňovka klidně nemusí stavit. Když to vezmete vlastně, kolik je tam baráků, tak je to, řekla bych, zlomek ve srovnání s tím, kolik tam míří lidí, kteří tam ty majetky nemají a tohle to je zrovna nezajímá. Tak ono to jakoby... Takže jako tady, pro ně to bude jednoznačný, jo? Ono se nejedná tady o těch pár baráků, co jsou tady podél řeky, ale jedná se o celé to zátopové území, jo? Pokud my tady tu linii nevytvoříme, tak prostě se neochrání celé to území, které tady je. To musí člověk vnímat. My narážíme na to při těch projednávačkách, že vlastně jednáme jenom s majiteli těch pozemků, na jejich pozemku se ta protipovodňovka má stavět. Ale nikdo si vlastně neuvědomuje, že všichni ti lidi, kteří tam vlastně do toho nemají v uvozovkách co kecat, ale budou ochráněni, tak potom jako mají z toho prospěch. Jo? Takže to se musí vnímat tak jako celospolečensky a my vnímáme tady to, že tím kácením vyvoláme jako šílenou nevoli, proto se snažíme k tomu nepřistupovat jako holosečí, ale prostě někde bylo možnost to zachovat. Vidíte, že tady jsme měli možnost udělat odsazenou zeď, jo, ale tady, kdybychom ji vytvořili, tak tam nemáme kde umístit ty inženýrské sítě. Tady je to prostě taková nešťastná ulice. Já tomu rozumím, jenomže vlastně jako řekla bych, že drtivá většina těch lidí v podstatě žádnou povodeň na vlastní jakoby kůži nezažila, jo, zejména ne tady v Brně, že si nepamatují, jako že by opravdu tady ta voda vystoupala tak vysoko, že by to z jejich pohledu bylo nutné řešit, jo, kdežto ty stromy tam jako budou asi jako opravdu postrádat pravidelně, takže proto si myslím, že třeba zrovna ten úsek bude z tohoto pohledu jako velmi problematický. I s ohledem právě na tu blízkost toho jižanského dvorku. Já bych se teda spíš zeptal, jakoby věcně, existuje nějaká varianta, alternativa, za které situace by ty stromy mohly zůstat zachovány, i vzhledem právě k těm inženýrským sítím a tak dále? Byla by varianta, že by prostě se tady udělala zeď těm lidem před vchodem, ale s tím by asi nesouhlasili 10 lidí. Takže vzhledem k tomu, že by tam potřebovali příjezd nebo prostě mají, tak to nejde. Prostě tady tohle je opravdu nešťastné místo, já to uznávám, ale já bych jako se nechtěl pouštět do těch jako debat o tom, jestli má smysl dělat protipovodňovou ochranu a jestli by nebylo lepší vypustit třeba brněnskou přehradu před každou srážkovou epizodou, protože to prostě nejde a vypustit Bírskou přehradu taky nejde. A Brno prostě v těch posledních povodních zachránila náhodou vypuštěná Vírská přehrada, která zachytila stoletou povodeň na Svratce v roce 1997, proto bylo Brno ochráněno. A v roce 2006, myslím, nechci teďka říkat ten rok, přesně si nepamatuju, ale byla prostě poslední povodeň tady potom v roce 2000, kdy zase byla abnormálně vypuštěna brněnská přehrada kvůli nějaké opravě, a to zase zachránilo Brno. Takže až budou ty nádrže opět plný, tak ty lidi to zažijou, to povodeň. Já nevím, jenom říkám, že vlastně jako nemají tu zkušenost, jo? Já vím, neumí si to představit, jako co to je. To je prostě jakoby v úvozovkách to neštěstí toho našeho projektování té protipovodňovky v Brně, protože kdybyste viděla ten kalup, s jakým se projektovala protipovodňovka v Praze po těch povodních, kdy vlastně to Brno má šanci teďka si ušetřit to neštěstí a vlastně neplatit ty povodňové škody a teprve potom budovat tu protipovodňovku. Ono teďka bude investovat peníze jenom do té protipovodňovky. Když to v Praze se prostě všechno opravovalo a ještě se pak jako platila ta protipovodňovka. A ještě se pak zjistilo, že není dostatečně vysoká, když se to stavilo prostě po nějakých těch prvních povodních a teprve v tom roce 2005, kdy to tu Prahu teda pěkně spláchlo, tak se začala stavět ještě ta vyšší, na tu prostě ještě vyšší povodeň, na tu 500 letou, jo, protože oni měli tu smůlu, že zažili 500 letou povodeň a tady v Brně prostě máme to štěstí, že jsme prostě tu povodeň po těch stavbách těch přehrad už jakoby nezažili, protože hodně těch menších povodní ty přehrady ztransformovaly a ty větší povodně se náhodou podařilo zachytit díky tomu, že byly abnormálně vypuštěny.
Ale normální Birská přehrada se nemůže předvypustit, protože je zásobárna pro pitnou vodu pro Brno a Brněnská přehrada zase drží tu hladinu plus minus kvůli plavbě. Jo. Tam nemáme nějakou jako lepší variantu. Můžu se zeptat ještě u tady těchto stromů, které mají nějakou vyšší hodnotu u obecně prospěšné stavby, je náhradní výsadba? Jsme jako veřejně prospěšná stavba, opatření, ale i tak máme jako maximum toho umístění do toho území a to, co nejde, tak je v rámci. Už je A ještě se zeptám, tady je to vlastně kus za kus? Jako když se pokácí takhle jako velký vzrostlý strom, který tam... To si nemyslím, že jako za kus. Takže vlastně jaká jakoby ten Tady byla vyčíslena vždycky hodnota, jako, že ten jeden jerlín je prostě za několik stovek tisíc a v rámci těch několika stovek tisíc se sází náhradní výsadba, takže jsou to desítky stromů za ten jeden. Jo. Akorát, jak možná víte nebo nevíte, my jsme oslovili tady vaši městskou část, aby nám dala k dispozici prostě pozemky pro ty náhradní výsadby, protože tady do toho koridoru se zase to nemůže nahusto nasázet, protože by s tím nesouhlasilo Povodí Moravy a nemělo by to ten efekt. Takže my maximum stromů dáváme do těch povodňových parků nebo tady jako nějaký takový dosadby, ale hodně těch stromů musíme umístit tady mimo městskou část, hodně se jich umístuje třeba do psychiatrické léčebny, tam možná pošlo, tak tam budou mít hrozně krásný. Ale prostě tady se ty stromy prostě neuplatnily. My jsme obvolávali zoufale všechny městské části tady v okolí, jako prosím, jsme nám dali nějaké plochy a ona to fakt není sranda. Tak jenom možná na tohleto konto jednu poznámku, co park za Bednářovou, co? Tam ještě nejsme s projektem, ale myslím na to, jako plocha by na to byla bavíme se o každém stromu, který je tady u nás náhradní výsadbou, do školek. Prosím vás, můžu. Dostáváme se úplně někam jinam. Jo. Protože ano, náhradní výsadby se dělají za všechno. Jenže na to se dělají rozhodnutí. A jakmile na to uděláte rozhodnutí a tohle se nebude, a přeženu, 100 let dělat, tak vy tam, kam chcete vysadit ten stromeček, že eventuálně na to máte korunky, tak ho tam vysadit nemůžete, protože to máte blokovaný touhle náhradní výsadbou. Takže opatrně s tou vychytralostí, že ušetříte peníze z svého rozpočtu na výsadbu stromečků, že to pokryjete náhradní výsadbou, protože se vám pak stane, že 100 let tam nic nebude. Jo. No, pozor na to. Vy narážíte na ten problém, jak vlastně podél Svitavy byly vysázeny ty náhradní výsadby už v době, kdy se tušilo, že vlastně se budou za pár let obtěžovat ty břehy, ale neměli jste jinou možnost, protože byly podepsány ty ale hlavně to byla ta míčka vlaků, jo, kde se nám odvolal ten hnutí Dula, jo. Pak se to soudilo 11 let, jo. Původní cena byla 11 milionů, jo. Samozřejmě za 10 let jako 11 milionů už není 11 milionů, jo. A my jsme celý ty roky měli, tam, kde se ukázalo, že se ta náhradní výsadba udělá, tak jsme to měli blokovaný a přesto, že jsme chtěli tam nějaký stromečky píchnout, tak jsme je tam píchnout nemohli. Jo, takže bacha s těma náhradníma výsadbami. Já mám ještě jeden dotaz tady k tomu území. Koryto zůstává ve stejné výšce nebo se prohlubuje? Víceméně tam dělají ty tůně a brody. Ty brody zůstávají plus minus ve stejné úrovni dna, ale vzhledem k tomu, že prostě tady za té povodně se vždycky nějaký sedimenty přinesou, něco se vypláchne, něco se zanese, tak ono se to nedá nějak jako dramaticky zprotočňovat tím, že by se vybagrovalo dno o metr níž, protože by se to za chvíli zase zaneslo do té původní jako úrovně. Taky jsou tam uloženy inženýrské sítě pod korytem a ta otázka prohlubování koryta není možná i z toho důvodu. Například víte, že tady byla chytře udělaná taková šíleně šikma, zhybka na protlak toho kabelu 22 kV pro Feramo. A to je prostě peklo, jako my se s tím budeme tady jako kopat ručně, abychom ten kabel nepřesekli a tady a to bude šílené. Tak, můžeme to posunout ještě, nebo zkusme tam dát už Svitavu, nebo máte v té zkratce ještě nějaký konkrétní dotazy, které bychom mohli zodpovědět? Ještě prosím vás, kdybychom mohli jít na ten
sportovní areál té Sparty. No, tady jsme zhruba tady. Protože tady jsme se snažili tomu pomoct, jo, aby tam nebyla vzadu ta brána. Takže kdybyste to řekl, protože já jsem požádal pana Stehlíka ze Sparty, aby přišel, aby rovnou potom eventuálně se napsalo to vyjádření, ať se to nezdržuje. Máme tam taky dva právní situačky, které by byly... z toho mýho souboru, ale když pan magistře víte já si myslím, že když to popíšete na tomhle tomu, takže to je v pohodě. Já to zkusím barvitě vylíčit. No, ani musíte barvitě. Já to tak zase neumím. Tady, jak jsme se bavili o tom, že tady máme dostatečně širokou komunikaci, abychom se dostali k té vjezdové bráně. Tady jsou zpevněné asfaltové plochy, které pak jakoby sahají až po tady tuhle budku. Tady tohle asi není ta brána, to je prostě někde tady v tomhle prostoru. A teďka... Brána je tohle. Tady je potřeba zachovat příjezdy k těmto nemovitostem a tady jde o to, ať se nedělají problémy u té dráhy s tím. Jo, takže jsme se na tom, že prostě tady tenhle prostor, co je za tím plotem, tak od toho místa, kde ten asfalt končí, tak tam to vlastně dosypáváme takovou zpevněnou štěrkovou plochou. V místě tady u hřiště ještě vytváříme plochu rozměru nějakých 14 x 11 metrů a právě je otázkou, jestli to bude dostatečně široký na to, aby tam mohl vjet nějaký ten největší nákladák v době té rekonstrukce toho hřiště, jak jste popisovali, že tam opravdu občas potřebuje třeba dojet kamion, tak my bychom to největší vozidlo, které nám definujete, prověřili, jestli se tady prostě vytočí tady za ten první sloup, který tam je osazen s tou sítí. A minuli jsme teda, nebo zaměřili jsme ty studny, co tam jsou, takže když prověříme to největší vozidlo, že tam najede v pohodě, a ty ostatní nákladáčky menší, které tady jezdí třeba pro ten kontejner posekané trávy, tak ten se tam jako vyhne úplně v pohodě, vytočí, ale opravdu je potřeba prověřit tu nejhorší variantu toho největšího vozidla, protože jak jsme se bavili na místě, zachovávat tady ten zadní vjezd nebo tady tu boční bránku nám nedává smysl, protože do tohle místa se dá dostat leda po té spodnější cestě, a pak bychom tady museli vymýšlet ještě nějakou divočinu, aby se tam prostě zacovalo nebo něco. A ještě by v té zítce, která je vysoká metr, muselo být mobilní hrazení. A když jste říkali, že to prostě jako používáte docela často, tak by to mobilní hrazení prostě nemohlo být trvale osazeno, ale byl by to další prvek, který by se za povodně musel zahradit. A tady ta situace vypadá tak, že máme tady zeď prvně na té straně blížší k vodě, na tom chodníku, čili tady v tomto místě. A tady přechází ta linie hrazená na druhou stranu, čili tady je na tom chodníku taková jako rampička nahoru dolů. A toto místo je vlastně v úrovni stávajícího terénu, čili nám to tady lemuje taková zítka výšky metr, která je potom tady zavázána do náspu, který je zase rampička nahoru dolů. A ten násep slouží proto, protože jsme nemohli tu zeď zavázat do toho železničního náspu, tam nás prostě SŽ nepustilo. Čili my tady máme takové užlapy, kdy tady přejedeme jednu věc, jsme dole, zase přejedeme jednu věc a teprve pak můžou třeba ty pěší pokračovat nebo nějaká obsluha, co tady čistí ten prostor. A tady osazovat nějakou vjezdovou bránu jsme vyhodnotili jako docela komplikaci. Takže jsme teda s kolegy ze Sparty vymysleli, že bych využíval ta vjezdová brána odsud a že jsme do toho zakomponovali nějakou zpevněnou plochu štěrkovou v tom areálu hřiště. Tím pádem to bude jednoduše vyřešit to zapojení do toho slovu. A tam ještě měla být nějaká zípka, ne? Nebo co tam mělo být? Ne? Nějaká... Zípka? Nebo ne zípka. Hrazená kanalizace tam. Nějaká... Tady je taková šachta, kterou... Co?
No, šachta, zímka. Tady totiž probíhá někde kanalizace, takový ten kanalizační sběrač D. No. A tady bude na tom kanalizačním sběrači hradidlo, dočasné hradidlo, které prostě se za povodně uzavře, aby ta povodeň, která tady se doposud, než bude zrealizovaná ta nižší etapa, když se ta povodeň bude vlívat, tak aby se tím kanálem neprotlačila zpátky do toho ochráněného území. A proto tady na té ulici Jenevajnova budou čerpány do doby, než bude hotová ta nižší etapa, tak tady budou čerpány asi 1 kubík vteřinový tady bude přečerpáván 3 čerpady. Takže to zajistí hasiči, my s nimi koordinujeme ty velikosti těch čerpadel, aby to pro ně bylo taky užitečné i v jiných situacích. A až se postaví zase další hráze, další zdi, tak ten průtok zase proteče dál a bude zpracováván třeba v nějakých retenčních nádržích. Víte, že u ulice Sokolova tam je retenční nádrž, ale pokud je doposud prostě v záplavovém území, tak nemůže fungovat tak správně, jak je navržena. Čili do doby, než to bude všechno jakoby sfinalizováno, ten nápad té protipovodňové ochrany, tak tady i na kanalizačním sběrači A máme dočasnou hradidlovou komoru, která zase umožní to, aby se za povodně nedostávala ta voda z toho neochráněného území do ochráněného území. A tady vlastně ta linie protipovodňovky je zavázána k pilíři železničního mostu přes nějaké mobilní hrazení. Budou tam takové vaky plněné vodou, aby zase se tam nepořizovaly nějaký drahý duralový hrazení, který pak už by se museli vyhodit, protože by nikde nešli použít. A ta zeď bude pak pokračovat dále v potoku dolů. Ale až v další etapě. Může být dotaz ještě, prosím vás, je tam tady v tomto projektu nějak zohledněna trasa velkého městského okruhu přes toto území? Ten velký městský okruh, která původně... Ona byla trasa, nevím, slyšel jsem, že to ještě není rozhodnuto a jestli je už vyřazené úplně ta varianta toho podchodu pod Svratkou. Já bych možná dal slovo kolegům z KAMU, ti mají větší přehled. Já myslím si, že podle toho, co teďka PK Osenberg projektují, tak to, co mě potom řekl, to už je pase, mělo by to být v rámci nějakého přísypu té přerovské trati. Mělo by to jít model nebo částečně na té přerovské trati, ale zrovna mě tenhle úsek mám takový pocit projektujou a řešil největší problém pro ně křížení právě s tím novým nádražím, že tam mají dělat nějaký šílený nadjezdy, podjezdy, což je teďka jako poměrně blokuje s tím závěrem. Ale tohle je ta poslední známá, odsouhlasená, to máme myslím v těch koordinačních situacích, že to má být nějakým rozšířením toho stávajícího názvu, že se má přisypat a v té koruně má vést ta trasa. To tam jde To už je spíš dotaz na kolegy z ŘSD, to jako samozřejmě my protahujeme velký městský okruh zástavbou, takže jako dlouhé věci. Pokud to nebude do tunelu, že to nemůže být. To si myslím, že tady lidi na Dubkové nábřeží bude spíš trápit tohle, než to, že tam nebude mít pár stromů, pokud budou mít za nejjednodušší městské okruh. Lidi na Dubkové nábřeží budou mít vykupit některým domů. Asi tady v téhle oblasti, že? Těsně pod tím názvem. Ale tak v současnosti to stejně nejde, protože platí stávající územní plán. Pokud nebude schválený nový územní plán, tak si není o čem bavit. Máte pravdu. Oni ani ty instituce nám horko těžko vydávají nějaké stanoviska, třeba pro ten park, pro to zázemí na té Svitavě. Tam je teďka v územním plánu prostě plocha pro dopravu. A prostě mají s tím trošku jakoby problémy, že dokud není schválený nový územní plán, kde by to bylo lépe umístitelné, tak my to zázemí samozřejmě budeme jakoby nazývat, že je součástí té protipovodňovky, aby to dostalo to razítko, že je to v pořádku umístitelné v dopravní ploše. Tam je to vlastně vůbec nejkomplikovanější, protože tam vede Bratislavská radiála plus mimo úrovňový křížení VMO. Takže tam není jenom jedna stavba, ale tam jsou dokonce 2. Ano. Tam je to na těch plochách, že u té farmy Ráječek a tam to bude bolet ještě jako hodně, to umístění té stavby. Já mám ještě poslední otázku tady, když jste v tom řezu. Přístupná Svratka od Jenevajnové nebude. Bude až od retenčky, respektive kolem HDL pro pěšáky. Jo, tady myslíte, no. Jo. To znamená, bude se tady v tom místě dostat k řece. Tady?
tady je ten chodníček, který se vyne kolem té řeky, ale jakoby, jo, jak říkáte, ten přístup k řece je daný za to, že se to prostě sejme ta břehová hrana, včetně těch stromů. Tady to právě neděláme, proto abychom tam tu alej stromů zachovali. A díky tomu, že ten profil je tady docela široký, tak tam tu možnost máme, ale bohužel tam níž už je to prostě takový víc komplikovaný, už nemáme tu nábřežní zeď, kam umístit. A ty všechny instituce těch správců sítí si přejí, aby měli ty svoje inženýrské sítě až za tou linií té protipovodňové ochrany. Čili kdybychom dělali tu zeď někde jinde, tak bychom nechali třeba ten kanalizační sběrač v té povodňové zóně a oni s tím mají velký problém. Mám dotaz, v tom úseku teda jsou pouze 2 mobilní hrazení. No, tady jedno. A pak tam u toho železničního mostu. A pak u toho železničního mostu. To je všechno. A to ještě tohle je to duralové, které se musí jakoby někde uskladnit. A tam ty vaky s tím plněním vodou, tak ty můžou teda buď to zajistit hasiči podle domluvy, můžou to mít v nějakém skladu, anebo se to prostě někde uskladní, jako to je poskládané, to nezabírá skoro žádné místo. Ale to by měli osazovat hasiči, protože se to plní vodou a to asi tady nějaká běžná údržba nemá takový prostředky. Takže jediné, co by měla vlastně vaše městská část na starosti osazení tady tohohle hrazení. A zdymadlo. A zdymadlo. No to je právě ten paradox, že se ty městské organizace jako zatím k té protipovodňovce nestaví jako chlapy a tak nějak na sebe přehazují, že o to se bude starat ten druhý. A to ještě musí ten mechanismus trošku jako to město nastavit, že já si myslím, že je blbost, aby vy jste to jako nějak tady nějakým čudlíkem ovládali, protože ten svitavský náhon funguje na základě toho, že tam pouští povodí Moravy z toho stavidla na jezu Radlas vodu. Že oni musí zavřít to horní stavidlo, to mají ve správě, a zároveň tu retenčku ovládá BVAK, protože na základě nějakých hladin to prostě a povelu, že už se tam prostě nedostane ta povodeň, že se nepřečerpává, nehoní se vody do kolečka, tak se zapne to hlavní čerpadlo. Takže já nechápu a věřím pevně, že se pak smiluje třeba ten BVAK a vezme si to pod sebe, jo? Protože to bude elektronicky prostě provázané, to spuštění toho čerpání s uzavřením toho stavidla. Ale zatím to bohužel nemůžeme písemně tvrdit a když jsme to náhodou někde zapomněli ve zprávě, tak se hnedka ozvali pánové z BVAKu, že jsme tam udělali chybu a že si to přijí odstranit, ty poznámky. Vzhledem k tomu, že pravděpodobně budeme správci těch protipovodňových opatření, tak tam nevesem. K tomuhle ještě dovětek, bychom tady mohli sedět celý večer a bavit se o správcovství, což je asi pro městskou část požehnaně v městě Brně jako velká věc. Já si myslím, že jsme... Dnes Vinohrady nebo třeba... Ano, jsou jisté části Brně, které nejsou zasaženy. Já si myslím, že se to musí sednout, protože jsou nějaký pořád představy s tím vzdušný zámky, jak to bude fungovat, nefungovat. Myslím si, že časem to dospěje k tomu, že stejně tak, jak kanál má jednou správce, ne, že by si městská část spravovala vlastní kanál, tak to k tomu třeba dojde, že bude jedna organizace, která tohle bude mít na starosti. My hrajeme s těma kartama tak, jak jsou teďka dány a bude to mít jistý vývoj. I ta stavba těch protipovodňovek, jak si nikdo nemyslel, že to bude nějak, tak se to postupně začíná jako postupně hýbat a stejně i ta zpráva se nějakým způsobem bude muset třepat. Jako já si nemyslím sám za sebe, že by to byla jako finální verze a že to k tomu spěje, protože jako výhoda a nevýhoda té vody je to, že jak ta nezná katastru, ta se nám nezastaví na hranici, takže to dělit v tom korytě bude to otázka. Já si myslím, že jako po tom, co se vybudou ty první etapy, tak se stejně ta praxe ukáže, že to třeba není životaschopný. Já jenom krátce k tomu, já vůbec nechápu, že není zřízená nová organizace, tak jak jsou brněnské komunikace na silnice, jo, tak se nezřídí, já jim pod Brkem dobře, teď ještě toho moc není, ale pod Brkem není problém přece zřídit nějaké malé oddělení, jo, který bude mít na starost to, co bude postavený, a pak postupně jako nabývat. Já prostě některé věci už přestávám úplně totálně rozumět. No to do toho dospěje, ale musí ta doba nazrát. Teďka se k tomu nikdo nechce postavit jako chlap. Nebo silná žena.
můžeme šetřit teda v to Svitavu. Jestli můžeme, tak tam prosím dej Svitavu a zatímco tady nám tekla voda zleva doprava, tak tam to bude naopak. Tady máme vpravo přítok Svitavy podél ulice Černovické nábřeží. Tady máme slabě vidět ulici Černovická. Tady nám to kříží železniční trať, která vede na Slatinu. A jako úplně vlevo je most železniční trati na Přerov, co jezdí vlaky do Chrlic. Tak tady máme zase vybudování podjezdu pro pěší a cyklisty pod ulicí Černovická. Našli jsme tam takový pěknou možnost, jak to tam vybudovat, aby i teda správa údržba silnic byla spokojená. Dokonce jsme tam vymysleli způsob, jak ten prostor osvětlit. Budou tam zapuštěné světla, ale to jsou detaily, z kterých vám nechci zdržovat. Tady vyjede ta stezka rampou nahoru na úroveň stávajícího terénu. A ta stávající cesta, která teda je teďka po břehové hraně, vede někde tudy, a přijíždí tam ty auta do toho areálu vagu, tak ta bude přiložena sem a bude to zároveň sloužit jako teda smíšená stezka pro cyklisty. Pak teda zachováme ten příjezd tady k tomu podzemnímu zařízení vaku. To je vlastně podzemní retenční a čerpací stanice Kratina. A pak vlastně sjedeme dolů, ještě jednou dolů, dostaneme se do podjezdu pod tím železničním mostem, který mírně rozšíříme ten průjezdný profil, aby se tam vešla jak cesta, tak i chodník pro pěší. A tady máme krásnou ukázku toho, jak se snažíme navyšovat tu kapacitu a tu rekreační schopnost zemí, že tady máme 3 chodníky. Jeden je podél vody, jsou tam mola, odpočinkové plochy, tady takový amfiteátr vybudovaný. A pak tady máme druhý chodník, který prostě si jede zase rampičkou a do té nižší úrovně pod zeleným svahem. Tady se sjednotí teda do jednoho chodníku a projdou až pod celou tu oblast do toho profilu mostu Přerovské trati, kam vedou teda tady 2 oddělené cesty, jedna smíšená pro cyklisty ve vyšší poloze a úplně nahoře je teda korunka takového zvýšení terénu, nebudu to nazývat hrází, která vlastně tam vytvoří mírným přisypání terénu, ještě jakoby to bezpečnostní převýšení proti přelití případně ještě větší povodně, než je 100letá povodeň. Zase to bude mít převýšení 60 cm nad úrovní dnešní 100leté vody a sjednotí se to všechno v tom profilu pod železniční most. Máme tady 2 takové zálivy, nebo jak to nazvat, prostě prostory, kde jsme výrazným způsobem obtěžili ten materiál, abychom tam dostali jakoby nějaký ten efekt rozvolnění toku, nějaký ostrůvek, budou tam moct po brodu prostě děcka běhat a hrát si tam, čvachtat se a všechno to prostě zase bude doplněno o ty tůně, brody, štěrkové násypy. Nejlépe asi budou hovořit ty obrázky těch vizualizací, jestli můžu poprosit. Já se můžu zeptat, co vytváří, jestli tam něco vytváří teda tu protipovodňovou hráz a v kterých místech je, plus o kolik je to výš nad stávající terénem. To bych pak poprosil vzorové řezy na Svitavě. Jinak teda všechny ty řezy jsou tady na stole rozloženy, klidně to můžeme pak i rozeslat. Tady kolegové z KAMU zpracovali, a Saglaty jsou zpracovali tady ty pěkné architektonické řezy, které jsou, řekl bych, možná trošku srozumitelnější než tady ty technické, které jsme měli dřív. Takže určitě je fajn si to místo po místu projít a podívat se na to. V každém tom místě je tam vidět i o kolik se co navyšuje, o kolik se co ubírá a tak dále. To myslím pěkný a srozumitelný. Tady tohle řez pár metrů pod ulicí Černovická. Tady vidět, že to, co tam v současné době je, ten přísyp docela široký, ještě to prostě rodíme posun mírně doprava, tam už to asi končí. Že tady jde svah, tady pokračuje svah dolů a on je ten terén za tímhle přísypem utopený někde metr, někde až 2 metry, čili
My nad tím stávajícím zvýšeným terénem tady budeme pod ulicí Černovická plus minus stávající stav. A pak, jak se to k té kratině mírně pronižuje, tak tam je třeba 50-60 cm nad tou stávající úrovní tady téhle plochy. No, ale jak říkám, za touhle hranou, za tím penalizačním sběračem už to pak jde jakoby dolů, vy to tam asi znáte líp jak já. Teďka tady to odtěžení zase maximálně možné jsme zrealizovali, zastavená kanalizační sběrač, nějaká nutnost umístit tam tu komunikaci a inženýrské sítě. Děláme tam přeložku třeba vysokých kabelů, které se táhnou podél toho břehu až do Mosilany, takže to se koordinuje. Teďka jsme se ještě nově dozvěděli, že Gasnet plánuje přeložku plynovodu, který se teďka táhnou po levé straně břehu, tak to chce hodit ještě tady jako další trubičku. A nebude to nic jiného než hlavní přívod do města Brna, DN500. Tady vidíte jednu takovou raritku, to jsou ty relikty těch starých odstavených kanalizací po městě Brně, takže tady se zase táhne roura průměru, já nevím, 1,5 m, je pohřbená pod terénem a už je nefunkční, takže my to s těmi výkopy prostě vykopeme ven a vytvoříme tam ty pěkné pobytové plochy, úvody pro maminky z kočárky a pro lidi. To je bývalá stoka, než se udělala velká. Takže nechali tam starou stoku. Stará stoka je tam prostě zatím nechaná. Podle informací, co teda mám, tak ani není nějak zasanovaná, že by byla zafoukaná nějakou tou popílkovou směsí. A je to jenom tak jako lokálně zasypaný. Já jsem dělal mírný zvýšení terénu tam u té tržničky, co je u mostu Kaštanová. A tam jsem právě jako narazil na nějaký šíleně zničený poklop, tak bacha, ať tam někdo nespadne, jsem ho dělal. A bylo to jenom lokálně zasypaný hlínou, ta šachta, ale ještě hloubka tak 2 metry, takže děcka jako měli kam padnout, tak jsme to tam jako zadělali. Ale je to celkem jako nebezpečný, takže až se to prostě odsud vykope, tak to bude jako ku prospěchu věci. A jak vidíte, zase je tady ukázka těch náhradních výsadeb, že se tam opravdu jako bude snažit zasadit co největší stromy s tou zapěstovanou korunkou, aby to fakt nebylo, že se bude čekat na malý stromeček, až vyroste, ale že ho zničí vandalové, ale opravdu to tady jakoby bude co největší možná velikost stromu zasazená. Budou tam prostě vytvořeny nějaké mola, úvody, budou tam zasazeny keře a ty vodní rostliny. A teďka vám kolega ukáže zase vizualizace, které budou hovořit víc, jak to tam bude vypadat. Čili tady někde v tomhle prostoru je ulice Černovická, tady se vlastně dostane pod mostem člověk rampou nahoru a tohle jsou ty snížené chodníky, které vedou podél toku a tady jsou ty mola pobytová, budou takové betonové konstrukce obložené dřevem, aby to za povodně neuplavalo. Tady je ten amfiteátr těch pobytových schodů a tady je ukázka těch vzrostlejších stromů, které jsou zase. Je to po nějaké době odrostlé, není to přímo ten rok, když se to tam zasadilo. A takhle vypadají ty pobytové plochy, budou tam nějaké kameny, přístupy do vody a ta svitava je taková méně dynamická, protože je závislá na deštích, že jo, není to dotováno kromě přehrady Křetínka žádným přítokem regulovaným, takže tam opravdu jsou ty denní průtoky v létě jako minimálně, takový malý, nízký, kolem kubíku za sekundu, takže tam, když bude tam mělká voda a nebude ta voda nějak extra znečištěná, to záleží samozřejmě na jiných faktorech, než na tomhle lokálním místě, jakou kvalitu bude mít ta voda, tak tam budou podle mě příjemné pobyty u vody. Tohle pohled jakoby z druhé strany, tohle je most Černovická a za zády máme ten první železniční most, takže takhle nějak budou vypadat ty mola. Otázkou je, jak ten mobiliář bude nakonec jakoby zpracován, aby třeba ho bylo možno zavčas uklidit před nějakým příchodem nějaké hlavní povodně. A tohle je ten úsek nebo mezi těmi železničními mosty, takže tady vlevo je ten areál VAGu, kde dělají to dřevo. VAG. No, VAG. VAG. Jako dvojité V a K. VAG. Dobře, nechám si poradit, znám to líp jak já. A tohle je vlastně zase mírně zvýšená
ta stávající břehová hrana nad kmenovou stopou, čili to tam tak 40 až 60 cm zvýšený právě, aby tam bylo to bezpečnostní převýšení. A zase dva systémy těch stezek, podél vody pěší, pak jakoby smíšená stezka. Tohle zase to druhé rozvolnění toku s nějakou možností prostě zvýšení biodiverzity toho území pro rybičky a tak. Pohled z hora. A levý břeh bez úprav. A levý břeh bez úprav. Je zatím zadán jenom vlastně ten úsek etapy 11, která vlastně je vlastně, že se musí řešit pravý břeh. Levý břeh je součástí té etapy, co je součástí Černovic. Tam by se mělo do budoucna řešit jenom navýšení té břehové hranice tady, aby se ta voda nedostávala do těch průmyslových areálů, ale jinak třeba tady už nám tu ochranu tvoří taký val a tady vlastně tady je val té železnice, ten hlavní, který zabraňuje tomu průchodu té povodně a jsou tady namýšlené jakoby mobilní hrazení, jak tady na tomhle křížení, tak ještě tady v okus dál nějaký propustek po trati. Takže tady už je to trošku jakoby samo vyřešeno tím valem té železnice. Ale lokální ochrana bude potřeba těch průjezdů. My jsme měli ve studii, že se tady třeba mírně odtěží ty břehové hrany a vytvoří se tady jako rozlivné plochy, ale ono v tom měřítku té obrovské povodně jsou ty plochy tak malé, že to nestojí za tu ostudu tady odsud vykousávat třeba ty zahrádkáře a tak. Však víte, jak to by tady to stejně velký, jak je na pravém břehu. No, ale jako... Tady zrovna nikdo není. Tady v tom území to divoký. tam jsou náletové dřeviny. Tam není nic. A soukromé pozemky, tam nejsou pozemky města. Ty zahrádky jsou vlastně na Černovicku, jo? Tady ne zrovna. Ale jsou to jako nějaký... Zahrádky jsou pod tou železnicí na jih, jo? Pod tou první železnicí na jih. No, jako nám se tady ozývali ty lidi jako s tím, že doufají, že tam nebudeme nic kácet, že jako tam, když jsou tam soukromí parcely, tak si ty lidi jako o to taky bojujou, ale... Tam je divočina, no. To je aktivita Českého zahrádkářského svazu, který mermoci hledá všechny lokality po Brně, které by osídlili, a tohle je jedna z nich, kterou by případně měli zájem, ale tohle myslím, že to jsou Černovice na Zařekou. A určitě tady tenhle druhý, které zahrádky jsou pak jižní. Obojí dvojí. Oni dokonce tam nahoře Tam jsou, a potom tady dole byli. Tady? No, tady jsou. Tam je nějaké cvičiště pro psy, nebo to cvičiště pro psy ještě tady na pravým... Taky. Ne, taky, tam je velký, ale v těch zahrádkách... Je tam taková nudle. Českých dráh. že ty pozemky patří většinou, Ale to by bylo dobré, aby se tam vytvořila schovka na vodu. To by mohlo město tomu rozumět přijít těm pozemkům. Oni jako ty schovky na vodu jsou komplikovány tím, že tady jsou zase umístěny ty kmenové stoky, které jdou z hora. Jsou tam ty plynovody, které oni se teďka budou vymístit na tu druhou stranu. Neví, jestli oba dva, protože tady jdou dva plynovody, jeden 200, jedna 500, tak tu 500 chcou primárně přeložit na druhou stranu a neví, jestli tam prostě ještě tu 200 nenechají. A pak, co je ještě taky komplikace, takže tam jsou ty sloupy toho vysokého napětí, té 110, a to je další komplikace toho území. No. Ale všechno je řešitelné, ale stojí to peníze. No. Ale ta kanalizace, ta jako moc přeložit nejde, takže to by se museli jakoby přelít tady nějaký prostory a pak zase tady vylít přes nějakou tu kanalizaci vrchem. Tam nebude potřeba nějaký dočasný zadělávání pod ty podjezdy, pod tu železnicu. Máme tady... Rozumím tomu, že od Černovické uděláte, já nevím, o 60 čísel vejš před kanalizační stopou, směrem řece uděláte 60 čísel nahoru uděláte tam cestu. Ale pod tu železnicu tam to bude jak dořešení? Jestli mě to zazubuješ prostě tady na tohle území, jestli to jde přiblížit.
Tam se to bude lépe. Na monitoru už jo, a tady ještě se to překreslí. Tak, super, děkuji. Tady, jak se ptáte na ty mobilní hrazení, tak tady ten průjezd pod železnicí zůstává ve stávající výšce, jak je dneska. Akorát to tam nebude tvořit takové, jakoby, jak říkáme v Brně, gajbl, ale prostě bude to otevřený od téhle nižší úrovně dolů, aby ta voda vytekla. Ona v dnešní době tady má takovou propojovací trubičku, aby dešťová voda odsaď vytekla, ale když bude povolen, tak to zase tou trubičkou tam nastoupí. Ale to uvidíme zase při nějaké větší vodě. Ale tady se vlastně projede a tu linii protipovodňovou to křiží tady. A protože to není na téhle vizualizaci až tak přesně stvárněno, tady, aby oni nemuseli s těma nákladákama jezdit prostě šíleně nahoru a zase šíleně dolů do svého areálu, tak my tam máme namyšlený mobilní hrazení v šířce nějakých 12 metrů, který tam bude potřeba zase osadit, ale to by měli mít do správy tady tihle, abyste tam nemuseli jako jezdit vy, aby si to zahradili sami, nebo nějakou smlouvou nebo něčím ošetřit. Proč 12 metrů? Aby se tam jakoby vytočily ty velký kamiony, protože tady je taková jakoby zatáčka. Nechci přesně kecat, že to je 12 metrů, ale je to širší než 6 metrů. A co to je za subjekt, který tam je? Dva, říká. Palivový dříví plus nějaký firmičky, jo, ale druhý profil, který jsme měli jako v zadání, že máme ctít, tak byl tady. Tady se uvažovalo o nějakým teda zaústění cesty, která by vedla podél toho náspu železničního. Ale tuto rezervu tady ještě držíme, že teda tady je nějaký zase prostor na mobilní hrazení, ale jsme připraveni ho na přání prostě nahradit plnou stěnou. Taky on je tady vyšší terén a tady taková mírně ukrojená zeď, asi rozdíl 3 metry, takže když by to tady bylo zaděláno, tak by to bylo jenom ku prospěchu věci. Jinak ten otvor, kdyby tam nějaký byl, tak by byl zahražen jako trvale osazeným hrazením, aby to byla taková rezerva do budoucna. Oni jsou různý systémy třeba betonových panelů nebo prostě nějakých přikotvených prvků, takže šlo by to tady mít trvale zahrazeno, ale jediné, co by muselo být hrazeno předpovodně toto. Jaké jsme tady výšce u té zimky? Jak je tady vysoké to hrazení? Asi 2 metry. Takže vysoká. Takže to bude plocha pro sprejery. Tak to každopádně. Tady všechny tyhle plochy, zase doporučuji, abyste to pojali tou soutěží pro umělce. No, jakože zavčas to nechat takhle jako řízeně stvárnit, než to nechat na takový ty pitomce, co dělají jenom ty čmáranice. A zase to může být jako architektonicky stvárněno, popínavky a podobně, jo? Ale to je jako už takový detail, který se dá řešit až čestně před tou realizační dokumentací. Vlastně ta zeď tady má jenom tenhle krátký průběh, jak jsou to valy. To je tam do toho zařízení, co tam je. To mají ty vodárny. Tady je ta podzemní stanice Kratina. A když vy jste tady, podle těch informací, co mám členové i té majetkové komise, tak my jsme vlastně potřebovali s váma projednat souhlas s tou stavbou na těch pozemcích, které jsou svěřeny městské části. Tak jestli tam můžeš tak nějaký ty situačky radíme. Ono se jedná o to, že některé ty pozemky jsou tedy jako spravovány ve vaší městskou části, ale některé máte zřejmě i pronajatý. A tam bude potřeba vymyslet nějaký mechanismus, jak se třeba do té smlouvičky pro nájem dostane nějaký dodatek, že prostě po dobu stavby se tam vytvoří nějaký dočasný zábory. Jedná se tady, ano, když půjdeme zhora tady u retenční nádrže Jenevajnová, tak tady jsou městské pozemky, které nám majetkový odbor magistrátu města Brna označil, že jsou ty pozemky svěřené vám městské části, takže tady bychom potřebovali souhlas. A pak teda nížera, jestli můžu poprosit, víc vpravo. Tady se jedná o pozemky, které vlastně mají souvislost s hřišti na Spartě. To řešíme.
to řešíme, jo, ale my vlastně se Spartou s váma řešíme ty vaše pozemky a s městskou částí budeme potřebovat vlastně ty městské pozemky, jo? Takže proto to ukazuju, že tady vlastně jsou i ty pozemky města Brna svěřené do péče městské části. Pak teda poprosím další. Tady u toho předpokládám to, že půjde vyjádření Sparty, protože tam Sparta vyšla vstříc, aby se to tam dalo zapojit, protože tam to bylo neřešitelné podél té železnice nebo komplikovaný s nájezdama a ten gout. Jo, takže předpokládám, že ze strany Sparty bude kladné vyjádření k tomu, že bude souhlas s tím, že není potřeba ta zadní brána, že se to bude všechno odehrávat přes tu přední. Toto vyjádření půjde na městskou část a v městské části to půjde potom dál. Tak, tam máme situačku, která řeší ten pravý břeh. My máme se vyjádřit, pane Vítku, v prosinci vy jste nám nedali do toho. Čím dřív Takže jsme dali. Včera. Vy máte majetkovou komisi 4. Jo, tak my jsme teda tenhle materiál už v té komisi jako by v úzovkách měli, jo, všichni členové komise už to mají k dispozici, takže asi si to pak můžou projít, jo, možná nemusíme procházet tady. My můžeme přichystat ještě potom nějaký jako podrobnější materiál, třeba jestli tam jsou nějaké ty pronájmy, já si úplně nemyslím, že tady u té řeky by něco bylo, ale podíváme se na to. Jo, my jsme tady pro vás, kdybyste měli nějaké dotazy, tak jako zase vidíte to, co je zakroužkované, většinou to jsou prostě dočasné zábory potřebné pro tu stavbu a zase se to obnoví co nejrychleji po realizaci. Proto, aby jsme rozptýlili vaše obavy, že se to všechno rozbombarduje najednou, tak já jsem do organizace výstavby napsal, že se prvně bude realizovat pravý břeh s tím, že až bude hotový, až bude obnoven provoz na těch všech chodníkách a stezkách, tak se teprve bude kácet a realizovat levý břeh. Jo? Čili je to o tom, že tady ty páteřní komunikace těch smíšených stezek jsou v tomto území prakticky nenahraditelné, protože nějaké objezdné trasy tady přes ty velmi frekventované silnice u autobusového nádraží a nevím kde jsou takový nereální, takže tady se bude tou cestou, že se to bude dělat na 2 etapy, které budou ještě jakoby navíc prodlužované o etapu u železniční polikliniky, tady níže a pak se bude na levý břeh. Totéž teda jakoby na té Svitavě, kde se sice realizuje jenom jeden břeh, ale dělá se tam úprava dna i na levého břehu u levé paty. Tak, můžeme jít dál teda na ty... A zeptám se na odhadované časové horizonty, zahájení těch prací a dokončení první etapy a... Na to bych poprosil Radima, aby odpověděl. My teďka ke konci roku žádáme stavební povolení, byť ještě teda máme úplně kompletně všechny vyjadřovačky, ale už hlavnou většinu z nich máme. Předpokládám, že to bude příští rok to povolení dobíhat, bude se zpracovávat prováděcí dokumentace v návaznosti na tuto. Takže nějakou rezervou celý příští rok je zabitý tou prováděčkou. Od začátku roku 2025 se může začít teoreticky soutěžit zhotovitel té stavby, to bude trvat aspoň půl roku, když to dobře půjde. Takže já počítám ke konci roku 2025 by se dalo začít stavět. Takže ta stavba je rozplánována do 2 let, nebo takový nějaký horizont? Jako spíš na 3 roky. Nebo na 3. Samozřejmě je tam spousta ale. Pořád nemáme v ruce stavební povolení, což je jako samozřejmě běh na dlouhou trať. A pak je to otázka financování. Samozřejmě na ministerstvo pravidelně jezdíme štětbliky, ale v podstatě na základě posledních jednání
jednáních máme to, že se s námi jako seriózně začnou bavit, jako nebudeme mít stavební povolení, a čím v podstatě jako dohromady nebudeme nějaké vzdušné záměry. To je takový výhled, takže já si myslím, že reálně na konci roku 2025 by se dalo začít stavět a do roku 2028, myslím, že to bude 3 roky. Vychází to krásně, v roce 2026 jsou komunální volby, to vyjde to kácení. Ale vážně, díval jsem se na rady 4. majetková komise, to znamená, že 13. by to mohlo být u nás v radě, takže potom 13. 14. někdy dostanete nějakou. Prosím, další osvětlí zavčas. Tohle je zajímavá situačka. Ještě to načte, má to zpoždění. Tady máme dočasné zábory a jeden malý trvalý záborek, to je podjezd pod Přerovskou tratí na Hněvkovského. A tady máme zase městské pozemky, ty, co jsou prostě v kolečkách, tak tam prostě zase nějaké dočasné zábory travnatých ploch. Pak tady máme takový ten cíp mezi tratí Přerovskou a co jde na Slatinu, to jsou ty garáže. Tak tady děláme zase dočasným záborem jakýsi malý kousek zpevněné plochy a bránu v tom stávajícím oplocení, aby za té extrémní povodňové situace, kdy je už jakoby zatopena ta možnost příjezdu do toho areálu, byla možnost nějakého úniku přes tady ten areál garáží pro osobní automobily a pro pěší. Není to dimenzováno pro nějakou nákladní dopravu. A tento cípek, tak to je jakoby pod Přerovskou tratí, nížero, tady teče Svitava a vlastně je tam odkanalizování nějakých těch, jakoby, já nevím, co tam je to, nějaký, to viděli, nějaký ty bývalý, jak se to jmenuje, a mají tam kanalizační přípojku a na té kanalizační přípojce je potřeba vybudovat malou hradilovou komůrku, tak pro to vybudování tady potřebujeme dočasný zábor a je to jakoby na zemědělské ploše a je to zase majetek města Brna a vám svěřený pozemek. Čili když půjdeš trošku výš, tady někde z toho areálu to jde prostě tady do řeky, nějaká přípojka kanalizační. Ne, do řeky, do toho kmenového sběrače jde, abych byl přesnější. Takže to je toto a je tam ještě nějaká na Svitavě, no na Svitavě tam máte svěřeno hodně pozemků, jsou to ty plochy zemědělské, které jsou tam na pravém břehu a tady ty příbřežní pozemky, i ten vlastně areál toho vaku je tam na pozemcích města Brna a ti tam mají samozřejmě nějaké nájemní smlouvy. My jim potřebujeme zabrat zase část toho areálu pro realizaci stavby a budeme se s nimi muset domluvit na tom, že takové ty jejich skladiště nepořádku, když to řeknu kulantně, se budou muset na nějakou dobu vyklidit a bude se tam pohybovat stavba. Takže tady vidím třeba takový oříšek, jo, jak s nima jednat. Jinak tady tyhle plochy jsou zřejmě pronajímány na nějakou zemědělskou produkci, že jo, tak tam to bude možná trošku jednodušší. Ale zase potřebujeme tady ty plochy pro zařízení staveniště, pro nějaké objízdné trasy. Když se toto bude realizovat, tak do toho areálu se bude jezdit po nějaké panelové cestě, která tady bude vytvořena. Budou tady skládky sejmutého humusu. Prostě toho místa není při té stavbě nikdy dost a proto ten prostor tam potřebujeme pro zdárnou realizaci. A naštěstí to jsou městské ty pozemky. Vidíte zařízení staveniště na Jenevajnové někde? To jsem neviděl takový slide. No, máme samostatně dokumentaci situace pro organizaci výstavby. Tam jsou ty zařízení staveniště situovány hodně tady v prostoru tady a tady. I když budete dělat Jenevajnovou? A přímo na té Jenevajnové tam tedy jako moc není prostor. Tam jsou jenom výjezdy ze staveniště a bude to takový hodně stísněný tady něco dělat, jo. Ale jakoby ta stavba při té realizaci
nepotřebuje mít všude jako buňkoviště pro nějaké jako jednání, prostě to bude třeba v místě, tam to je ulice Uhelná a tady zkrátka budou mít možnost si domluvit na nějakých pozemcích třeba města Brna ještě nějaký, až během té stavby pronájem nějakých ploch, ale to nechceme řešit teďka během toho projektu, protože bychom se dostali ještě do větších komplikací, než v jakých jsme teďka. No. Mezi parkem, kde je Tenčka a Jinovánovou, není žádný most, kde se dostane nákladní technika, proto se na to ptám, protože pak veškerý sutí nebo stavební přístup. Buď to bude přes Tenčku, o které se zmiňoval, že se s ním možná něco stane. Tudy pryč, ano. Okay. Takže jsme jenom na Komárovském nábřeží. Takže přes Komárovské nábřeží se tam dostanou. Okay. Tam vlastně hlavním limitem, proč to nejde vozit tady odsud nahoru, jsou ty nízké podjezdy, že jo? Tak oni musí vyjet tudy, přes Komárovské nábřeží a zase z té Jinovajdové se dostanou prostě na ulici Kšírova. Ale vzhledem k tomu, že se tady a tady na té špici nedělají nějaký dramatický zemní práce, tak vlastně se bude odtěžovat jenom tenhle kousek zeminy, což si myslím, že je trošku jako reálný zvládnout. Kdežto poprosím teďka ještě o tu povodňový park na Svratce, tam vlastně, jestli vás to zajímá, když se tady budou odtěžovat ty šílené kubíky zeminy, tak my tady budeme mít provizorní lávku, takový ten Baileyho most, a potom se bude veškerý ten materiál vyvážet jako přes napojení na ulici Opuštěná pryč, protože pod viaduktem Uhelná tady jako neprojedeme. Tam bude stát někdo vždycky od správy železnic v kostýmu Gandalfa s tou holí You shall not pass. Tam je to prostě nereálný. A druzí budou stát tady u toho hotelu Marriott, kde máme domluvený jenom prostě nějakých pár průjezdů za den. Měli jsme to domluvený při demolici té železniční polikliniky, která se plánovala v předstihu, že se tam budou odvážet jenom třeba recyklovatelný materiály, kovy a nějaký prostě plastový okna pryč. A veškeré ty sutiny se tady měly nechat na hromadě do doby, než bude tady vybudován ten provizorní most, po kterém se to bude všechno odvážet. A teď to vypadá, že se to bude asi demolovat až s tou realizací té protipovodňovky, takže se bude muset začít prvně s demolicí polikliniky, pak dělat ty přeložky inženýrských sítí a pak teprve dělat ty terénní úpravy. Čili tohle nám všechno bude prodlužovat tu realizaci, protože ty přeložky těch hlavních páteřních inženýrských sítí samozřejmě potrvají taky měsíce a měsíce. Já jsem se chtěl ještě zeptat tam tomu úseku kousíček dál, jestli tam jde dál. Jo, tam říkáme. Bychom protečit těma drátovami. Tak, tady v tomhle cípu vlastně tam je takový, že tam je takový ten jakoby dětský parčík, tak jestli se počítá i s nějakou jeho obnovou, že předpokládáme, že to stavu úplně jako nepřežije v tom současném stavu. Ono to je takový jako docela hodně pěkný místo, když té zástavby na Jinovánově. Jako určitě do rozpočtu dáme obnovu toho parku. Teď jde o to, jestli se má obnovit v té původní podobě. Ideálně nějaké lepší. Ideálně nějaké lepší, ale to se musíte obrátit na kolegy z TAMu, aby se tam třeba do toho rozpočtu mohlo dát, protože se v rámci tady těchto realizačních projektů ještě udělá lepší jako vybavenost toho parku. My jako související investici, která by šla platit jako z dotace, tam asi nezdím cestu, ale jako nějaké spolupráci města Brna to určitě jako bude reálný, nechci slibovat, to musí jako slibit zástupci města. Děkujeme a vrátíme se. Já se ještě zeptám, teda, když jsme se bavili o tom kácení stromů, jestli to máte v té celé ploše vyčíslené nějak procentuálně nebo početně, teda kolik z nich jako jste schopni zachovat a kolik bude pryč? No, je to spočítáno, kolik se tam kácí stromů, jsou na základě toho spočítány ty tabulky těch hodnot, vlastně jakou to má takový zrostlý strom vůči tomu, kolik je pak potřeba dělat těch náhradních sadeb, ale procentuálně se přiznám, že to nemáme zpracováno vůči tomu, co se tam zachovává, jo? Protože
ono je to taky hodně těžko jako predikovatelný vůči té době, kdy bude ta realizace dělána. Protože, jak víte, tak po každé výchřici nám tam spadnou další stromy. A dokud ten strom prostě se dendrologicky jako neprozkoumá tím jádrovým vrtákem, že prostě on vypadá z dálky zdravý, ale vevnitř je vyhnilé, tak to je vždycky jaký to překvapení, že vypadá ten strom krásně, pak upadne a vidíte, že tam je celé zhnilé. Tak dokud se neudělají ty podrobné dendrologické průzkumy, jestli se tam ty stromy opravdu můžou zachovat, tak my to jakoby takhle přesně nemůžeme říct. To v podstatě mluvíte o stromech, které počítáte, že by na tom místě mohly zůstat. Jde teďka o ty stromy, o kterých vlastně už teďka víte, že tam prostě být nemůžou, jo? Protože budou v kolizi s těmi plánovanými terénními úpravami. Takže od toho máme prostě ty data, těch všech tabulek, těch kácení můžeme samozřejmě poskytnout. Ale já jsem pochopil ten dotaz, že prvně směřoval, že máme porovnat počet kácených stromů vůči těm, který se tam zachovávají. Který by se mohli zachovat, když nebudou špatně. Mně jde o to vlastně, kolik teďka jako jasný, že prostě ubude. Jo? Jako je to jasný vůči tomu plánu, kde se budou obtěžovat ty břehy, tak tam, když to roste prostě na té vyšší části toho břehu, tam je to jasný, že bude se muset skácet. Ale že to je zase to, co vlastně jako ti lidi budou vnímat asi jakoby hodně jako intenzivně, že vlastně jako, že ten velký strom, na který jako jsou zvyklí u té své cyklostezky, kterou teďka používají a tak dále, jo, tak to se ptám teda vlastně, nakolik se to panorama promění. Protože toho, že se tam potom ty stromy rozrostou, se už mnozí z nás nedožijeme. To určitě. Mám tam takovou uklidňující informaci, tady třeba víte, že podél toho areálu těch beach volejbalových kurtů jsou právě na té odvrácené straně cyklostezky takový ty vzrostlý stromy. Tak ty tam chceme zachovat. A to právě bude tvořit to hlavní panorama toho prostoru, že se budou jakoby kácet ty stromy, které jsou přímo na té břehové hraně, pak je tam teda ten asfaltový pruh, tam ten zaroste, a pak jsou tam ty stromy, které rostou podél těch hal a ty jsou většinou takový malinkatý, jo? Čili tam ty hlavní stromy, co tady rostou na tom zákrutu, tak necháváme. Ale je to samozřejmě citlivá otázka a město Brno by mělo jakoby vymyslet nějakou správnou strategii komunikace s těmi občany, protože se musí trošku napravit ta situace, co vznikla při té etapě 7-8, kdy se to tam tak trošku jakoby skácelo a i rok dopředu, než se podařilo nastartovat stavbu, a tomu bychom chtěli tady předejít, pokud to bude správně uchopeno. Já ještě přemýšlím jako nad tím Duvkovým nábřežím, protože teda, jak říkáte, vlastně zřejmé, že ten velký městský okruh dřív nebo později asi teda vlastně v trase té přerovské trati povede. Což předpokládám, že vlastně bude jakoby znamenat jako podstatné jakoby rozšíření toho průchodu tady tím územím. Předpokládám, že taky vlastně potom podél té komunikace, byť tady se bavíme asi o vzdálené budoucnosti, nevím kolika desítek let možná, tak asi musí být také nějaké vlastně jakoby bezpečnostní linie vlastně vedle stopy té silnice nebo té komunikace. Budou tam potom vůbec jakoby reálně nějaké jako baráky, které tam můžou zůstat? Já opravdu... Já si myslím, že by možná nebylo teď úplně rozumný zabíhat jako do úplně jako jiného projektu, že to by si zasloužilo určitě jako nějakou... Ale jako určitě tam je ochranný pásmo, který to stejně, když se staví teďka toho náměstí, tak ty baráky, které byly až v té silnici, tak teďka kvůli hloukovým limitům, tak se vykupovali třeba od těch lidí, kteří tam byli. Takže určitě něco takového tam pravděpodobně bude. Jasně, protože pokud jsem to pochopila podle těch řezů, tak vlastně jakoby počítáte jako s nějakým vzhledem tady jakoby téhleté lokality, ale nevím, jako jestli už máte teda nějakou představu, jako nakolik potom do těch realizovaných protipovodňových opatření třeba v této části potom zasáhne ten budovaný nebo vybudovaný jako velkoměstský okruh, jo? Nakolik se potom zase bude muset někde něco... právě jakoby končíme ještě před tou stopou toho velkého městského okruhu, čili to bude otázka až té navazující části. My vlastně se zavazujeme do toho železničního náspu, který by tam měl zůstat i po realizaci toho velkého městského okruhu, což je takový paradox, že... Takže bude jako paralelně vedle toho? Ano, jde to paralelně. Takže ten vlastně tam zůstává ta trasa toho předovského okruhu a ten velký městský okruh je teda jakoby jižněji posunutý směrem k Jižánskému dvorku? Přesně tak. Takže ten nebude. Je to dobrá otázka, nicméně asi to nepatří tady i z toho důvodu, že na posledním jednání, kde jsem byl o variantě, která říkám vždycky most, vy víte, co myslím, kde se řeší u nás napojení
VMOčka v koordinaci s přejezdem Žubu, s napojením ještě na Hněvkáč na ŘSD, ještě tam má tam k tomu nějakou myšlenku k protipovodňovkám, tak to Lego ještě nikdo nepostavil. A teprve se začíná malovat první fáze v souvislosti s tím, jak má vypadat tady VMOčko. Jasně, jako tomu rozumím, na druhou stranu si říkám, že tohleto, že jo, spolkne nějaké prostředky a tak dále, čas a nevím, z jiného hraníčku. Co? Že to spolkne prostředky jiného hraníčku, než pan... Já vím, ale jako... Na té koordinaci těch projektů, pokud my nevíme, jak to bude vypadat, tak je to těžké koordinovat. Tady ten průnik je ta řeka. Tam maximálně bude nová mostní konstrukce, která je teďka ten železniční most, tak ta se budou muset rozšířit, aby unesla i tu vedle té trati rozšíření toho velkého městského okruhu. Tak. Jestli je to všechno, tak já bych chtěl strašně moc poděkovat tady panu inženýrům, panu Dotovi, panu Vítkovi, paní inženýrce Jemelkové a za tady tu vyčerpávající prezentaci, za trpělivé zodpovídání všech dotazů a možná se tady ještě někdy uvidíme, protože to je takový, jako tady u nás na jihu to bude nekonečný příběh, ty protipovodňovky, takže budeme pokračovat a domlouvat se dál na všem. Moc děkujeme. Je vždycky potěšením za váma přijet, vy jste taky příjemní lidi, tak za vás jedná moc dobře. Děkuji. Děkuji.